precizně nabrousit, obléknout nové tréninkové dresy a jde se na poslední trénink před odletem na Hlinka Gretzky Cup. Hokejová osmnáctka se na prestižní turné, který se poprvé bude hrát v Kanadě, připravovala v Příbrami. Hráči se na ledě proháněli v tréninkových dresech s novým znakem českého hokeje a zbalené jsou i nové zápasové dresy. Reprezentační výběr do 18 let v nich bude hrát jako první. Já si myslím, že to je dobrá změna. My jsme s klukama jsme na to koukali a prostě se na to těšíme, že si můžeme prostě. Já si myslím, že to je prostě dobrý pro všechno. Jako my jsme Češi, tak moc jako ty změny moc nepřijímáme, ale myslím si, že to je dobrá změna. Mně se ten dres líbí. Když se to lidem nelíbí, tak prostě nám se to líbí a jsou fakt parádně to vyšívané všechno. Fakt je to parádní. Jsou hezký ty dresy. Jestli jsou pádný důvody k tomu, a zřejmě ty pádný důvody k tomu ty lidé, kteří to změnili, mají, tak je to třeba vzít za svý a je to třeba respektovat. Tohle je český lev a určitě věřím, že všichni mladší kluci a i my budeme prostě chtít tam mít toho lva a hrát za něj. A jestli se po tom vydání toho dresu objevili nějaký prostě kritici a lidi na to nadávali, tak to se s postupem času si na to lidi zvyknou a si myslím, že to je dobrý. Osmnáctka v červenci testovala formu ve dvou přípravných zápasech ve Švýcarsku. Naši mladíci je vyhráli 6-0 a 6-1. Kouč českého výběru Alois Hadamčík ale dobře ví, že v Kanadě čeká na hráče mnohem těžší práce. My nepřeceníme ty zápasy se Švýcarskem. Já musím teda říct, že Švýcaři mě hodně zklamali, jsem čekal větší odpor. Hrali jsme hodně organizovaně, ti kluci hrali s dobrým nasazením a plnili věci, které hokej vyžaduje, ne které my chceme jako trenéři, protože vždycky to hrajete hráč na ledě, ale máme nějaký systém, z kterého chceme vycházet. Ten systém musí být pomocný pro ty hráče, nezmíme svazovat toho hráče, ale myslím, že ta práce mých kolegů, kteří se mnou dělají, je taky znát. Marek Židlický předává zkušenosti obráncům, více klidu, aby zapojili do toho myšlenkový pochod, rozehrávku, střelbu, takže já musím říct, že zatím jsem s tou prací spokojen, ale samozřejmě říkám zatím, protože ty těžké chvíle tebe přijdou. Hadamčík má jasno o tom, kdo by měl být tahounem týmu. Jména prozradit nechtěl, odtajnil ale brankářskou jedničku. Určitě máme osu týmu vytipovanou, určitě máme vytipovanou brankáře, který bude první, který bude nastupovat jako druhý. Uvidíme, co ukážou zápasy. Určitě máme dvě pětky, které budou hrát přesilové hry. Takže samozřejmě v tomto systému máme, ale mě zkušenost, jak jsem trénoval 20 velí, že nebudeme dopředu říkat, ten je líder, ten není líder. Ty hráči to pak na sebe někteří berou až moc. Já si myslím, že ten jeden post bychom mohli říct, ano, s Malíkem počítáme na post golmana číslo 1. V přípravných zápasech ve Švýcarsku hned třikrát skoroval Michal Teplý. I on by měl patřit k hlavním lídrům českého výběru. Všichni se těšíme určitě. Není to v Česku, ale myslím, že se všichni do Kanady těšíme, když počítáme s tím, že bude těžký hrát na malém hřišti a při tom posunu času to nebude úplně lehký, ale tak je to jeden z nejdůležitějších turnajů v tomhletom roce a pro některý z nás třeba jeden z posledních větších turnajů, tak se na to těšíme a chceme si to užít. Snažíme se do toho dostat, trénujeme různé taktické věci a každý prostě jde vidět, že prostě o něco už jde a snažíme prostě se do toho dostat, aby jsme tam něco uhráli. Osmnáctku čeká v Kanadě nabitý program. Po příletu hned 4. srpna přípravné utkání proti domácímu výběru. V pondělí pak vstup do Hlinka Gretzky Cupu proti Američanům. O den později naši hrají s Ruskem a ve středu 8. srpna je čeká poslední soupeř ve skupině Finsko. Ten přesun časový a všechno to bude těžký, ale snad se na to nějak zvykneme co nejdřív a snad budeme v klidu. No. My se nebudeme na nic vymlouvat, my musíme se přizpůsobit tomu, co je dáno, ty zápasy, jak jsou dany. Samozřejmě ta skupina je velmi těžká, protože hrát s Amerikou, Finskem, Ruskem a s náma postupovat jenom dva. Ale zase to bude velká zkouška pro ty hráče, co v nich je a můžou se aj ukázat. A my zase uvidíme to, že s těmi hráčima můžeme do takových těžkých chvíl do budoucna počítat. Já se těším na ty fanoušky. Jich tam bude fakt hodně, protože jsme byli minulý rok na VHC a tam nám bylo 16 nebo kolik a prostě tam byla vyprodaná hala na nás a oni tím žijou a to bude vždycky super atmosféra a celý to zázemí a to prostředí tam, na to se těší úplně každý, chtěl by si tam zahrát před tolika lidma s nejlepšíma vlastně klukama, co tady bruslej po ledě a se na to těšíme.